Dobré ráno, zdraví vás Pavel Říha a vítejte u dalšího Aha rána živě. U pořadu, ve kterém s vámi každý den sdílím jeden aha moment, abyste šli k životu snů mnohem rychleji. Dneska to bude o tom, kde brát nápady. A možná přemýšlíte, kam na své nápady chodit, kam si chodit pro nápady, kde se inspirovat. A já dneska o tom s vámi chci mluvit. Chci sdílet s vámi, kam já chodím na svoje nápady a kam na ně můžete velmi snadno chodit také vy. Včera jsme soutěžili o knížku Milionový expert. Jeden z vás ji získává. Získává ji Lucky Luke Birdy, který je napsal pod příspěvek na facebookové stránce Pavel Říha komentář a měl nejvíc lajků. Takže gratuluju ke knižce Milionový expert a pokud nás sleduješ, posíláme, pokud nás nesleduješ, kontaktujeme tě a taky se domluvíme na poslání. A teď k našemu tématu, protože i dneska budeme soutěžit mimo jiné o další knižku, novou knižku na nové téma. Tak, naše téma, kam chodit na nápady a kde brát neustále nápady. Protože spoustu lidí mi říká, že nápady nemají, že nechápou, kde mají nápady sehnat, kde furt beru nápady na to něco vylepšovat. A já vám to povím, ono to není zas takový tajemství. Jednoduše tam venku za dveřma, ve světě, na každém kroku. Cílem toho mít hodně nápadů je jednoduše jít a sledovat svět pozorně, sledovat, co funguje druhým lidem, sledovat, co funguje ostatním podnikatelům, najít si ty vzory a modelové příklady, kterým věci fungují tak, jak byste chtěli, aby fungovaly i vám, a od těch se učit, tam koukat, co dělají, jak to dělají, snažit se chápat principy zatím, pokud něco někomu fungovalo, principy zatím, pokud něco někomu nefungovalo. A jakákoliv úspěšná věc, kterou v životě vidíte, tak se ptát, proč to funguje, co udělali dobře. Jakákoliv neúspěšná věc, kterou v životě vidíte, ptejte se, co udělali špatně, proč jim to nefunguje, jak by to mohli zlepšit. A tyhle ty dvě otázky, pokud se naučíte klást stále zas a znovu, v průběhu každého dne, tak budete mít takový příval nápadů, tak budete mít takový příval inspirace, že to snad ani není možné. To znamená, ptejte se, jaký nápady měli ostatní, sledujte, jaký nápady měli ostatní a učte se je, ne doslova skopírovat přesně tak, jak byly, ale inspirovat se jimi a integrovat je do vašeho podnikání. Protože faktem je, že neexistuje žádná věc, kterou už nevymyslel nějakým způsobem někdo před vámi. To znamená, stačí ty věci vidět. Stačí se těm věcem věnovat, stačí je cítit a následně se jimi inspirovat a jít opravdu do akce a využít to, co vás napadlo. Nejenom o tom přemýšlet, ne to někam zahodit, ale použít to. Martin se ptá, a co když nerozluštím, jaký je důvod jejich úspěchu a neúspěchu? A Martine, pokud to nerozluštíš, já věřím, že když budeš dobře sledovat, tak že to rozluštíš, že najdeš věci, co dělají jinak. A pokud to nerozluštíš, tak se jich zeptej. To je často velmi dobrý a efektivní princip se od daných lidí, kteří jsou hodně úspěšní například v něčem, v čem chceme být úspěšní také, tak se od nich učit, sledovat například jejich blog, pokud nějaký píšou, nebo se od nich přečíst knížku, anebo pokud je to možné, a nikdy nevíte, jestli je to možné, nebo to není možné, dokud se nezeptáte, tak se jich jednoduše zeptat, proč si myslí, že se jim v tom daří. Jaký je jejich tajný tip? A to ať už nějakou zprávou, e-mailem na sociálních sítích, anebo třeba i osobně. Takže to je klíč k úspěchu. Jak poznám, kvůli čemu jsou
úspěšní. Jednoduše zeptat se, co dělají jinak, prozkoumat jejich marketing, prozkoumat jejich produkt, kouknout se za oponu, analyzovat si to co nejvíc sám a zjistit, co dělají jinak například od těch, kteří úspěšní nejsou. V čem je ten rozdíl? Co tedy dělají jinak? Ano, někde možná, jak píšeš, Martine, tak hodně firem samo neví, proč jsou úspěšní. Ano, i tak to může být. I může to být, i že ty to tam nevidíš, ale to ti nic nebrání jít a kouknout se dál a zase znovu a znovu to hledat. Zase znovu a znovu koukat, zase znovu a znovu se analyzovat, proč je někdo úspěšný nebo proč někdo úspěšný není. Inspirovat se stále dokola, mít tuhle otázku v hlavě, pokládat si ji každý den, každou hodinu, každou minutu. A to nejenom v oboru, v kterém ty pracuješ, ale prostě vyjdu ven, jdu do kavárny a ptám se sám sebe, co tahle kavárna dělá dobře z podnikatelského hlediska, co tahle kavárna dělá špatně z podnikatelského hlediska. Vezmu do ruky knížku, konkrétně knížku, kterou dneska budem soutěžit. A říkám si, co je na téhle knížce dobrý, co udělali dobře, co udělali špatně, proč ta knížka je příjemná, proč bych si ji koupil, proč mě naopak štve, proč bych si ji nekoupil. Kouknu se například na mikrofon a přemýšlím, co je na něm fajn, proč je to tak úspěšný mikrofon. Asi na něm tady mimo jiné bude fajn, kromě toho, že má dobrý zvuk, že má prostě velmi zajímavý a neobvyklý design oproti ostatním mikrofonům. A můžeme pokračovat s dalšími a dalšími věcmi. Prostě průběžně se ptát na všechno, na to, co dělají dobře lidi, na to, co je dobrý na konkrétním produktu, na to, proč Pokémon Go zachvátilo celý svět a všichni běhají a loví Pokémony, a na další a další věci. A pak se zeptat, jak tenhle princip, ne tu konkrétní věc, ale ten princip toho úspěchu, ten princip, co udělali, můžu využít i ve svém biznesu. Jak například princip toho, že teď frčí Pokémoni a všichni chodí ven a sbírají je, nebo hodně lidí na celém světě. Jak to můžu využít k tomu, abych zlepšil svoje aha ráno? Co bych mohl lidem umožnit sbírat? Co bych mohl lidem umožnit získat? Napadlo mě, že právě knížky. Takže tady teď každý ráno rozdávám knížky v jednoduchý soutěži. Dneska soutěžíme o knížku Kráť jako umělec, která právě pojednává takovou velmi hezkou cestou. Ona je taková hezky kreslená, barevná, jednoduchá, tak krásně pojednává o tom, jak se právě inspirovat od druhých lidí a jak to dělají umělce, že přicházejí na tolik různých zajímavých nápadů. To znamená, tuhletu knížku vy můžete dneska získat. Můžete ji získat, pokud mi napíšete, kde se inspirujete vy. Co vás inspiruje, kam vy chodíte na svoje nápady. Napište mi to, ovšem na facebookovou stránku, nikoli facebookový profil. Tady to aha ráno se vysílá na dvou místech, takže se to pojistěte tím, že zadáte do prohlížeče pavelříha.cz/soutěž a to vás přesměruje právě na tu facebookovou stránku, kde napište pod toto video, pod toto aha ráno komentář. Právě tato facebooková stránka pořádá tu soutěž, nepořádá ji Facebook jako takový, pořádám ji já na této stránce. Napište tam, kam vy chodíte na svoje nápady. Kam chodíte na svoje nápady, napište do komentářů a zároveň dejte like dalším komentářům, který tam budou a který vás zaujmou. Ten příspěvek, ten komentář, který bude mít zítra v 8.55, to znamená před dalším aha ránem, nejvíc lajků, tak ten získá právě tuto knížku, pošlu mu ji zdarma, pošlu mu ji na jeho adresu, zkontaktujeme se potom. To znamená, včera tady vyhrál Lucky Luke tady toho milionového experta, dneska soutěžíme o tuhle knížku, takže pište, kam chodíte na svoje nápady. Zároveň, pokud vám dával dnešní díl smysl, pokud rádi sledujete aha ráno, budu moc rád,
pokud budete tento díl sdílet dál. Je to pro mě to největší poděkování. Pokud jste dnes měli nějaký aha moment, klikněte na sdílet, pošlete a ráno dál do světa. A nebo mi dejte aspoň svůj like, abych viděl, že vám to dávalo smysl a že má smysl v Aharánech pokračovat. Všechny předchozí díly Aharána najdete na aharano.cz, aharano.cz, je jich tam už víc než 50 a zároveň můžete mrknout také na YouTube, na můj YouTube profil Pavel Říha, kde najdete vždycky díly se záznamu, takže si přihlašte odběr, najdete tam i další zajímavá videa se mnou. Kromě Aharán. Tak, děkuju moc, děkuju za vaše lajky, děkuju za vaše sdílení a soutěžte tím, že se zadáte pavelříha.cz/soutěž a pod tímto příspěvkem následně napíšete svůj komentář, kam chodíte na svoje nápady. Já už jsem velmi zvědavý a ten komentář, který bude mít nejvíc lajků, získává knížku. Mějte úžasný den. Mějte skvělý den a já se těším zase zítra živě v 9:00 u dalšího Aharána a taky u další soutěže o další knížku. Díky a mějte se fajn.